nebo Mirek Černý. Můžete také někomu odeslat vzkaz prostřednictvím našeho vysílání z telefonního čísla 2 510 24 510, protože bude písnička s jmenováním. No a pokud jste si jistí, že obdarovaný bude mít rád Valdemara Matušku, no tak prosím, můžete tak učinit. Budou také fíglesáčka, frontišpačka a dáme si něco dobrého do žaludku, bude to něco velmi lehkého, myslím tím i pro žaludek, i pro přípravu, bude rýžový salát s kukuřicí a hráškem.